tak si to rozmysli a pak to řekni. Ty máš také chutné, hrubé pery a mám na to úchylku. Můžem si to pozrieť bližšie? Nech sa páči. Jasné. Běž si, to víš, že jo, že tě... svobodně. Boskávat se jdu, alebo? Oj, oj. Dávid a Dorka, ďakujeme, to bolo proti pravidlám, môžete ísť domov. Ale jak tady běhal, takový zmatený jako včela, tak mi tady plácl přes ruku a normálně jsem si představila, jako když má takovou sílu v rukách, jak musí asi tak jako plácat prostě po zadku třeba, nebo tak. Jo. A tak třeba. Jsem si říkala, že nevadí, že je sice třeba v hurgádě potápí se s rybama, ale je takový prostě, no. To mi říkají holky, takže výborně plácám, výborně. No prostě, takový plácavý, něco plácám. Ako možno, spýta sa, že či nechce vyskúšať, lebo už sme sa ovoniavali, boskávali, že... Že mi môže naplácať? Jo! Nie! No tak poď. Ahoj. Ale poďte sem, poďte sem, poďte sem. Poď, poď, poď. Mne si líbí ten pozdrav. Ahoj, ahoj. Do plitčiny poďte, teda. Bližšie, ku mne nie, tu, kde chcete, ja sa nepozerám. Ale ja budem jemný, či akože ne? Dobrý, no. Dobre to bolo. Jakub slepo zavídí. Nie, že by tých plácal, ale že by si tých plácnul. Ne, po mne teď nejde. Ježíš, takovouhle velkou ruku měl. To je ano. Dobrý to bylo.